Dobrý den, přátelé! Došli jsme do čtvrtka 10. listopadu a máme tu druhý monitor tohoto týdne. Začneme jako vždy. Dnes má svátek Evžen, takže si řekněme něco málo k tomuto jménu. Evžen je ideální jménem pro muže, má krásnou podobu a honosný původ. Jméno vznešený původ připisuje i svému nositeli. Často bývá spojováno i s textem jedné písničky, kterou nepochybně všichni znáte. Je to Evžen, lovec žen. Evžen je mužským křestním jménem, které se vyskytuje i ve variaci Eugen. Ženským protějškem je Evženie a nebo Evženie a jméno se vyskytuje snad ve všech evropských jazycích, i když foneticky zní různě. Mužské křestní jméno Evžen má řecký původ. Pochází z řeckého slova eugenes, které se překládá jako urozený, vznešený nebo blahorodý. Jméno pojí dvě řecká slova. První složkou je eu s významem dobrý, druhou pak gen s významem rod. Toto jméno používá, nebo lépe řečeno dostalo do křesního listu 3817 mužů a tudíž se jedná o 101. nejčastěji používané jméno u nás. Spolu s Evženem slaví dnes své jméniny i další, jak už byl řečený Eugen, ale také Tiber, Tiberius, Lev, Leo, Leon, Leonice a Leontína. Ovšem dnes to zastaveníčko u těch, kteří slaví své jmeniny rozšířím i o naše východní sousedy a podívám se na Slovensko. Tam dnes slaví svůj svátek Tibor. U nás bude mít Tibor svátek 13. v neděli. Ale dnes se podíváme na toho slovenského. Jméno Tibor se archaicky užívá i jako Tiburcius a českou obdobou jména je ctirat a také chval. Jméno se s oblibou užívá především na Slovensku, ale nejenom jako Tibor, ale také jako Tiburc nebo Tiburcius. A zase, jako u Evžena, existuje pomalu ve všech evropských řečech, ačkoliv všude zní jinak. Mužské křestní jméno Tibor pochází z latiny, vyvinulo se z latinského Tibertius, jde o označení obyvatele města Tibur, dnešní italské město Tivoli. Takže se jméno Tibor překládá jako pocházející z Tiburu. Základem jména je slovo čestný. Nevím jak na Slovensku, ale u nás je Tiborů 2885, takže za Evženem na žebříčku popularity zaostávají o 15 míst a jsou na pomyslné 116. příčce. Tak vše nejlepší všichni jmenovaní. Ovšem dnes si neodpustím své malé soukromé blahopřání. Přání všeho nejlepšího posílám Evženovi do Švýcarska a Tiborovi do Žiliny. A ještě se koukněme do světa. UNESCO dnešní den vyhlásilo jako Světový den vědy pro mír a rozvoj a dnes je také Mezinárodní den nevidomých. Za zmínku stojí, že v socialistickém kalendáři byl tento den veden jako Mezinárodní den mládeže. A teď se naskok přesuňme do historie, ale opravdu jen krátce. Dnes jsem vybral tato data. Roku 1483 se narodil Martin Luther, německý teolog, kazatel a reformátor, zakladatel protestantismu. Roku 1664 byla založena diecéze Královéhradecká. Teď tu mám takovou zajímavostku, v roce 1903 Mary Andersonová si dala patentovat v Birminghamu v Alabamě stěrač na auta odstraňující sníh a námrazu, ale svůj vynález nebyla schopná prodat žádné automobilce. Po vypešení patentu se stěrače staly standardním vybavením aut. V roce 1918 Česká akademie císaře Františka Josefa pro vědy, slovesnost a umění se přejmenovala na Českou akademii věd a umění. O 20 let později, v roce 1938, Národní schromáždění schválilo změnu silničního provozu na pravostraný. Skutečně platit nové pravidlo začalo až po německé okupaci, což vyvolávalo dojem, že ji iniciovali nacisté. V tomtéž roce, tedy v roce 1938, proběhl v nacistickém Německu protižidovský pogrom zvaný Křišťálová noc. A rok 1938 do třetice to zemřel Mustafa Kemal Atatürk, turecký politik a první turecký prezident. A nakonec jsem si nechal rok 1970 to byl vypuštěn Lunochod 1. Tak to bychom měli pro začátek vše, a pojďme se podívat, co pro nás připravil mediální prostor samozřejmě nikoli ten prohnilý mainstream. A jako první je dnes Global Research. Od Irska po Krym, historie terorismu sponzorovaného Brity. Čtvrteční zpráva investigativního webu Greyzone, že britská vojenská rozvědka plánuje vycvičit ukrajinské povstalce za účelem provedení teroristické kampaně na Krymu, přichází v době rostoucího napětí mezi Moskvou a Londýnem. Kreml již obvinil Downing Street z účasti na explozích Nord Stream 26. září a výbuchu Kerčského mostu 8. října a minulou sobotu útoku dronu na klíčový krymský přístav Sevastopol, přičemž bezpilotní prostředky byly klíčovou součástí nedávného balíčku vojenské pomoci, který Kijevu daroval Londýn. Role Británie v současné ukrajinské krizi sahá až do listopadu 2013, kdy byla zahájena barevná revoluce Euromaidan v reakci na rozhodnutí tehdejšího prezidenta Viktora Janukoviče pozastavit obchodní dohodu EU s cílem znavázat užší vztahy se sousedním Ruskem. Britská historie vyzbrojování a výcviku teroristických skupin však, jak je nastíněna ve zprávě z minulého týdne, sahá ještě dále. V roce 1971 byl okupovaný sever Irska dva roky v sevření násilí. Inspirována kampaní za občanská práva probíhala ve stejné době ve Spojených státech severní nacionalistická komunita, ti, kteří podporují znovu sjednocení Irska a většinou pocházejí z původního irského obyvatelstva zahájila v roce 1967 kampaň požadující stejná práva v Británii, vytvořený stát let. Přestože je hnutí za občanská práva míru milovné povahy bylo násilně byto a s plynem pokaždé, když by vyšlo do ulic, policejními silami složenými téměř výhradně z unionistů, kteří byli pro setrvání pod britskou nadvládou, a většinou pocházeli z anglických a skotských osadníků, kteří se v Keji usadili v 17. století. V důsledku toho rychle rostla podpora militantního irského republikánství a v prosinci 1969 byla vytvořena prozatímní Ira. Britská armáda, nasazená v regionu na začátku roku, aby prosadila londýnskou vládu, by se rychle postavila na jednu stranu vznikajícího konfliktu. Za tímto účelem byly vytvořeny vojenské reakční síly MRF, tajná jednotka speciálních sil, která měla vyvolat občanskou válku mezi IRA a lojalistickými frakcemi, aby odlákala pozornost republikánů Oct Crown Forces. Za účelem realizace této strategie by MRF provedla vraždy neozbrojených nacionalistických civilistů obvykle při přestřelkách v naději, že IRA obviní loajální skupiny, jako jsou UVF a UDA. Jednotka ze 4. prosince 1971 se spojila přímo s loajálními teroristy, když zařídili uvolnění kontrolních stanovišť britské armády v New Lodge, neochvějně republikánské oblasti Belfastu, což umožnilo týmu UVF bombový útok na místní hospodu McGurk's Bar, kde pak bylo 15 mrtvých civilistů. Tento útok by znamenal začátek formálních vztahů mezi britskou vojenskou rozvědkou a loyalistickými eskadrami smrti, vztah, který by brzy eskaloval. V roce 1974 byly vztahy mezi Londýnem a Dublinem vystaveny značnému napětí kvůli britským zvěrstvům na severu, jako byl masakr v Bali Murphy, zavraždění devíti civilistů britskými výsadkáři v roce 1971 během dvou dnů v Belfastu a krvavá neděle v Derry, když bryštští výsadkáři znovu zahájili palbu na demonstraci za občanská práva v lednu 1972 a zanechali 14 mrtvých. Po počátečním vypuknutí nepřátelství v roce 1969 se Jack Lynch skutečně zamýšlel nad možností vyslat vojáky na sever a po krvavé neděli stála nečině irská policie, když demonstranti vypálili britskou ambasádu v Dublinu. Británie, která se obávala, že jižní stát bude nesouhlasit se svým tradičně pro britským postojem a stane se státním sponzorem Ira rozhodla, že musí být vyslán signál. 17. května 1974 v pátek během dopravní špičky v Dublinu vybuchly tři bomby v autech a bez varování zabily 27 lidí a zranili 300. Dalších sedm lidí bylo zabito o 90 minut později, když na hranici vybuchla další bomba, zamýšlená jako odklon, který umožní bombardovacímu týmu uniknout zpět na okupovaný sever. Počet obětí byl největší ze všech dnů během téměř 30 letého konfliktu. Bombové útoky provedené UVF pod vedením nástupce MRF by nakonec vedly k tomu, že by se zpráva 620 County vrátila ke svému probritskému postoji a na jihu by nebyly provedeny žádné další útoky ve stejném měřítku. Na severu by však britská vojenská rozvědka pokračovala v práci ruku v ruce s lojalistickými eskadrami smrti, což byl vztah, který se s příchodem 80. let rozrostl tak, aby vyhovoval Úda. Ačkoliv ještě neprováděla útoky ve stejném rozsahu jako UVF, Úda převyšovala svého známějšího protějšku, pokud jde o členství a na svém vrcholu čítala 40 tisíc. Netrvalo dlouho a britská vojenská rozvědka viděla potenciál skupiny pro použití jako zástupce a tak se zrodila jednotka pro výzkum sil FRU. Utajená jednotka ve stejném duchu jako MRF a SRU, jejímž účelem bylo přeměnit úda na profesionálnější sílu, která by se zaměřovala na členy IRA, Spíše než na nacionalistické civilisty, které jak UDA, tak UVF zabíjeli nevybíravými útoky. Za tímto účelem vyslala FRU Briana Nelsona, vysokého představitele UDA, do Jižní Afriky v roce 1985, kde byl zorganizován obchod se zbraněmi se společností Arms Corps, oficiálním dodavatelem obrany tehdejšího státu Apartheidu uspořádání, které by vedlo ke smrtící eskalaci vražedné kampaně Úda a nakonec vyústilo v zabití právníka pro lidská práva Pata Finusea. Finuse na rodák z Belfastu, se prosadil v 80. letech díky svému zastoupení vysoce postavených republikánských vězňů, včetně hladovky Ira, Bobbyho Sance. Rychle se stal trnem v oku britskému establishmentu, a poslední kapka přišla v listopadu 1988, kdy úspěšně bránil dobrovolníka Ira proti obviněním souvisejícím se smrtí dvou britských vojáků. 12. února 1989 jednotka úda rozbila přední dveře Finuseho rodinného domu, 14krát na něj vystřelila, stejně jako při nedělní večeři s jeho ženou a dětmi méně než měsíc předtím přednesl vysoký člen vlády Tečrové Douglas Hook projev v dolní sněmovně, kde hovořil o právnících na severu Irska, kteří nesmírně sympatizovali s věcí Ira, čímž fakticky schvalovali vraždu Pata Finuseho na nejvyšší vládní úrovni. Oficiální britské sponzorování teroristických skupin nebylo v té době taktikou omezenou pouze na Irsko, přičemž Downing Street ve stejném období rovněž podporovala afgánské mujahídy, což byla strategie, kterou v minulém desetiletí použili také v Libii a Sýrii a nyní s úsvitem nového desetiletí se Rusko zdá být posledním cílem v dlouhé historii terorismu sponzorovaného Brity. A poznámka na závěr. Autor tohoto článku, Gavin O'Reilly, je aktivista z Dublinu v Irsku se silným zájmem o dopady britského a amerického imperialismu. Témník Dublinského výboru proti internaci, kampaňové skupiny zřízené za účelem zvýšení povědomí o irských republikánských politických vězních v britských věznicích a věznicích 26 okresů. Jeho práce se již dříve objevily na stránkách American Herald Tribune, del Al Almazdar, Mint Press News. Je pravidelným přispěvatelem do Global Research, což je zdroj, ze kterého právě jste slyšeli ukázku. A ještě jednou z téhož zdroje. Ukrajina, neokonc, lib intervencionist, a blankček republikáni. Jsme na dluhem financované Peteklíčové cestě, končící chudobou, a nechceme, nemluvě o termonukleární válce. Když to píšu, Američané jdou k volbám, aby volili tu či onu frakci korporátní uniparty. Einstein měl pravdu, když řekl, že definice šílenství je dělat stejnou věc znovu a znovu a očekávat jiné výsledky. Každé dva roky američané volí ty též kandidáty, kteří jsou vybráni z jedné strany a očekávají, že se budou řešit závažné problémy inflace, kriminality, drog a tak dále, jen aby dostali nedodržené předvolební sliby a další podobné věci. Ukrajina je sotva na radaru a přesto desítky miliard dolarů přidané k astronomickému dluhu konzervativně odhadovaný na více než 30 bilionů, nepůjdou na pomoc americkému lidu. Budou vynaloženy v jednom z mála růstových sektorů ekonomiky, obraně, v uvozovkách obraně, kde obchodníci se smrtí přijímají neočekávané výhry a destruktivní chudobu vyvolávající politika federálních rezerv a centrálních bankéřů bude i nadále vysvětlována jako korporátní chamtivost. Ve skutečnosti neokonzervativci v uvozovkách humanitární intervencionisté tlačí na zvýšení prodeje zbraní. Bill Lapland, hlavní nákupčí zbraní Pentagonu, řekl, že očekává, že kongres udělí pravomoc povolit válečnou kupní sílu na úrovni, která nebyla od studené války. Píše Dave DeCamp. Aby Laplén pokračoval ve vyzbrojování Ukrajiny požaduje, aby Pentagon získal pravomoc uzavírat víceleté smlouvy na nákup zbraní, které jsou obvykle vyhrazeny pro nákup námořních plavidel a válečných letadel. Cílem je získat pro výrobce zbraní pobítku k navýšení výroby. Koncern se nebude vážně zabývat s výjimkou voleb během voleb, rostoucí kriminalitou, opioidní krizí, Rozpadem střední třídy a nekontrolovatelnou inflací nyní 20 nikoli oficiální číslo 8,6 Inflace je poháněna uvolněnou měnovou politikou a pošetilou injekcí bilionů dolarů do ekonomiky, která má uklidnit stále nevrlou populaci během vypuklé pandemie. Pokud však čtete zprávy, máte dojem, že inflaci vytvářejí chamtivé korporace. Demokraté milují toto milné vysvětlení šířené korporátními médii. Během nedávného slyšení pod výboru pro dohled sněmovny reprezentantů Kathy Porter District California, poukázala na výdaje ze zprávy Institutu pro hospodářskou politiku, která zjistila, že víc než polovina zvýšených cen, které lidé platí, pocházejí. Ze zvýšení zisků společností a nikoli z vyšších režijních nákladů spojených s provozem a prací. Jinými slovy, tato demokratka trpí buď za A hloupostí a neschopností porozumět ekonomické teorii, což by bylo podle vás součástí její práce, nebo lhaním, aby odvrátila pozornost od skutečných vyníků vládnoucí finanční elity jak poznamenal Ron Paul loni v květnu, když blokády slábly, federální rezerva umožňuje katastrofální utrácení a trápení z OCD, které bují v celém kupovaném a placeném kongresu. Předseda Fedu Jerome Powell nechce připustit, že skutečným důvodem, proč bude Fed nadále držet sazby nízko, je to, že zvýšení sazeb způsobí, že úrokové platby federální vlády porostou na neudržitelnou úroveň. Kongres urychlí úsilí o zbídačení národa a promění ho v peklo třetího světa tím, že magicky vytvoří horu z nehodnocených fiat dolarů a nasměrňuje k nenasytnému stánu obchodníků se smrtí, to vše v klamném jménu záchrany existující demokracie ze zlých machinací Vladimíra Putina, Kima Chong-una, Xi Pinga a dalších vybraných nepřátel. Senát přidal do své verze zákona o povolení k národní obraně z roku 2023 novelu, která uděluje pravomoc nakupovat nekonečné zásoby smrtících strojů. Pentagonu by to umožnilo provádět víceleté nákupy do roku 2023 a 2024 určitých zbraní vyrobených společnosti Lockheed Martin, BA System, Kongsberg Defense Aerospace a Rayton, bývalý zaměstnavatel ministra obrany Lloyda Austin. Laplant byl u vytržení, kongres to podporuje. Poskytnou nám víceletou autoritu a dají nám finance, abychom skutečně vložili do průmyslové základny a mluvím o miliardách dolarů do průmyslové základny, na financování těchto výrobních linek řekl během tiskové konference minulý týden: Jsou samozřejmě mnohem méně nakloněni tomu, aby se něco udělalo s ekonomikou, která se stává zlomyslnou a hrozí recesí, ve skutečnosti depresí, která zbaví miliony Američanů jejich důstojnosti a schopnosti zachovat pro své rodiny špetku bezpečí. Zelensky a jeho skupina odporných rusofobních nacistů jsou mnohem důležitější než blaho veřejnosti, na které záleží pouze v den, jako je dnes, první úterý v listopadu, kdy se hlasovací lístky počítají, ignorují a plní. Ve skutečnosti je cesta, na které jsme cesta financovaná z dluhů, končící chudobou a chtěním, Nemluvě o termonukleární válce přesně to, po čem původní neokonzervativci volali. Nekonečná válka a populace uzavřená v nevolnictví státu. Během Bushovy války vedl Danny Postel rozhovor s akademičkou Shadow Drewovou, autorkou knih The Politic Ideals of Leo Strauss and Leo Strauss and the American Right. Starověcí filozofové, které Štraus nejvíce miluje, věřili, že neomité masy nejsou vhodné ani pro pravdu, ani pro svobodu a že dát jim tyto vznešené poklady by bylo jako házet perly svým. Štraus a jeho následovníci přijali filozofii Platona, Níčeho, Trasimacha a Machiavelliho. Strauss, Kojev a Karl Schmidt byli přesvědčeni, že liberální ekonomie změní život v zábavu a zničí politiku, všichni tři chápali politiku jako konflikt mezi vzájemně nepřátelskými skupinami, ochotnými bojovat proti sobě na život a na smrt. Stručně řečeno všichni si mysleli, že lidskost člověka závisí na jeho ochotě vrhnout se nahý do bitvy a střem hlav ke smrti. Pouze věčná válka může zvrátit moderní projekt s důrazem na sebezáchovu a pohodlí tvorů a věčná válka je to, co jsme snášeli celá desetiletí za dekádou, když se neokonzervativci probíjeli do vládních síní. Obamova administrativa, zatímco zpočátku vedla kampaň za ukončení neokonzervativních válek, přijela velkého neokona Kahuna Frederika Kagana, aby dohlížel na nezákonnou a zničující pro civilisty válku v Afghánistánu. Obama se ujistil, že seznam úkolů neokonzervativců byl splněn, pokračoval a rozšiřoval války v Iráku a Afghánistánu a zároveň položil půdu pro další hrůzy v Sýrii a Libii. Na Irán byly nadále uvalovány sankce za jeho smyšlenou stavbu jaderné bomby. Na tzv. levici se omlouvala Obamova neokonzervativní zahraniční politika Barack Obama po více než pěti letech svého prezidentování nedokázal převzít plnou kontrolu nad svou zahraniční politikou, což umožnilo byrokracii, formované dlouhými lety republikánské kontroly a pobídnuté neokonzervativci ovládanými americkými spravodajskými médii, aby zmařila mnoho z jeho snah přesměrovat americký přístup ke světu mírovějším směrem napsal v roce 2014 zesnulý Robert Parry. Náměstkyně minister zahraničí Obamovy administrativy Victoria Nulandová, manželka Roberta Kagana, řídila nelegální převrat na Ukrajině, který přivedl do vlády ultranacionalisty nenávidící Rusko. Politické směrnice vládnoucí elity zahrnují obě frakce Uniparty USG. Nezáleží na tom, kdo sedí v oválné pracovně, pokud to není výstředník jako Trump. Zahraniční politika je vytesána do kamene a rozhodují o ní lidé jako rada pro zahraniční vztahy. Po rozpadu Sovětského svazu je americká politika podpory suverenity Ukrajiny silná napříč politickým spektrem USA, prohlašuje Zara dixon Kompova která píše pro institut v Institut globalistickém Vilznově centru. Aby bylo toto prohlášení zasazeno do správného kontextu, proveďte vyhledání architekta z dob studené války George Kinena mimo Google. Zesnulý William Green Miller, velvyslanec byla Clintona na Ukrajině podle Dixona Klampa, doporučil, aby Obamova administrativa, stejně jako předtím Bushova a Clintonova administrativa, vyjádřili svou podporu případnému vstupu Ukrajiny do NATO, mezitím však Miller poukázal na to, že USA podpisem tripartitní dohody ze 14. ledna 1994 jsou výslovně a formálně povinny podporovat Ukrajinu v případě, že je ohrožena její suverenita – Územní celistvost nebo nezávislost vojensky, ekonomicky nebo politicky. Rusko považuje Ukrajinu a NATO za červenou linii, stejně jako by USA vyhlásili porušení červené linie, kdyby Rusko umístilo své válečné stroje a jednotky proti americko-kanadským nebo mexickým hranicím. Arogance a dvojí standardy vládnou dnes v nepostradatelném národě, jak popsala USG obhájkyně dětských vražd Madlen Albrightová, která obhajovala vykonstruovanou smrt více než pěti set tisíc iráckých dětí. Přání amerického lidu nemají s takovými zahraničně politickými rozhodnutími nic společného a jejich potřeby jsou běžně opomíjeny. O moudrosti utrácet biliony dolarů na zvrácení voleb, invazi do cizích zemí, zabíjení znevýhodněných lidí v zahraničí a budování policejního a dozorčího státu doma se jen zřídka diskutuje. Demokraté a republikáni předvedli dobrou show, Díky níž miliony Američanů věřili, že existují výrazné rozdíly mezi tím, co jsou ve skutečnosti dvěma frakcemi Uniparty, která přijímá rozkazy od takových jako Rada pro zahraniční vztahy, jak připustila Hillary Clintonová. Miliony Američanů jsou bohužel špatně informovány o rostoucích každodenních vyhlídkách na termonukleární válku. Na rozdíl od kubánské raketové krize není v zákulisí Robert Kennedy, který domlouvá diplomatické výměny mezi USG a Ruskem. Neokonzervativní a liberální intervencionisté ponechali rozhodnutí vyjednávat o osudu lidstva na muži, kterému hrozí vražda, pokud nezastaví neonacistickou linii vůči Rusku. Neokoni nemají a nikdy neměli zájem o diplomacii. Upřímně věří, že tvoří svou vlastní realitu a termonukleární válka není na pořadu dne. Jako poradce George W. Bushe, při Karla Rovea prohlásil v roce 2004 během rozhovoru s Ronem Saskindem z New York Times: Nyní jsme imperium a když jednáme, Vytváříme svou vlastní realitu. A zatím, co vy budete studovat tuto realitu, uvážlivě, jak budete chtít, budeme znovu jednat, vytvářet další nové reality, které můžete studovat i vy. A tak se věci vyřeší. Jsme herci historie. A vy všichni budete muset jen studovat to, co děláme. Pokud se však budeme řídit zdůvodněním neokonů a liberálních intervencionistů, že Rusko je říše zla, a USG musí se sadit Putina, novou realitou bude jaderná zima a zánik života na planetě. Pojďme dál. Gatestone Institute Šmelina se zelenou energií. Růst zelených zisků jde ruku v ruce s bezohledným omezováním svobody občanů. Jsou elektromobily stejně výkonné jako auta se spalovacími motory? Mohou větrné a sluneční elektrárny skutečně poskytnout státům dostatečně spolehlivé dodávky elektřiny, aby se vyhnuli výpadkům elektrického proudu? Lze plasty, lehký topný olej a většinu syntetických materiálů, které se vyskytují v domácnosti, zázračně vyrábět bez ropy? Na volných trzích mají nakupované i prodávané komodity vnímanou hodnotu. Když se kupující a prodávající dohodnou na ceně nějakého produktu, tak si plácnou a uzavřou obchod. Hodnota každé přírodní suroviny je úměrná jejímu nedostatku. Čím více jí je a čím snadněji ji lze získat, tím má menší hodnotu. Prodejce, který prodává obyčejné kamení, se nemůže uživit, když se jeho produkt nachází volně po celé zemi. Pokud však obchoduje se zlatem, stříbrem, diamanty či rubíny, stojí jeho vzácné kameny Majland. Kež by existoval způsob, jak z obyčejných kamenů udělat cené zboží. Ve skutečnosti existují dva známé způsoby, jak to dosáhnout – Bezohledný prodejce může obyčejné kameny jednoduše natřít zlatou barvou a předstírat, že běžné minerály jsou zácné a nic netušící zákazník to nemusí nikdy zjistit. Prostřednictvím podvodu může prodejce přebít vnímanou hodnotu svého zboží a zmařit obchodní dohodu mezi sebou a případným oklamaným zákazníkem. Jeho vzácné kameny ve skutečnosti nemají žádnou hodnotu a on za ně schrábne nepoctivý zisk. Dříve či později se však na tento podvod přijde. Vnímavější zákazníci nakonec lest odhalí a tato informace mezi potenciálními kupci rozšíří. A pokud se podvodník rychle nepřesune do nového města s novými kupujícími, kteří ještě nebyli podvedeni, tak podvedení zákazníci pravděpodobně zničí jeho biznis nebo ho pověsí na kandelábr. Podvádění sebou nese vážná osobní rizika. Existuje však i jiný, bezpečnější způsob, jak proměnit obyčejné kameny v cené zboží. Prodejce může požádat krále nebo vládce o udělení výhradního práva na sběr a prodej obyčejných kamenů. Pokud je prodejci taková mimořádná licence udělena, licence na jejím základě je obyčejné kameny možné vlastnit pouze tehdy, pokud jsou nejprve opatřeny značkou prodejce stane se hojně dostupný přírodní zdroj přes noc vzácným. To, co bylo kdysi zdarma, nyní stojí tolik, kolik se prodejce a královská kancelář vybírající daně rozhodnou za používání regulovaných kamenů účtovat. Možná, že občané se zvláštním postavením nebo uznanou věrností králi budou své kameny stále dostávat téměř zadarmo. Pro všechny ostatní však stále platí klasický mechanismus nabídky a poptávky. I když bude cena účtovaná za oficiálně schválené kameny udržována nízko, tak jejich hodnota na sekundárních tezích bude určena nedostatkem dostupných kamenů se značkou prodejce. Jakou hodnotu budou mít licencované kameny, pokud bude možné legálně vlastnit pouze je? Když král a prodejce se spiknou a jen malý zlomek dostupných kamenů bude legální, jak je jejich uměle vyrobená nedostupnost učiní extrémně cenými. Legálně vynucený nedostatek sebou nese mnohem menší osobní rizika. Licencovaný monopol na komodity, po níž je vysoká poptávka, je licencí k tisku peněz. Z tohoto úhlu pohledu je snadné pochopit, proč tolik investorů miluje vládní zásahy do energetických trhů? Vlády mají moc vykouzlit umělou hodnotu z ničeho tím, že vytvoří zákony, které znemožní jednotlivcům přístup na trh, aniž by za toto privilegium nejprve zaplatili. Jedním z takových schémat je vzít základní surovinu potřebnou pro veškerou průmyslovou výrobu a obchod, energii a regulovat ji až do krajnosti. Když jsou vydatné zdroje uhlovodíkových paliv silně regulovány, vlastnictví vládou schválených aktiv na bázi uhlovodíků se stává mnohem cenějším. Když vlády omezují vrty a těžbu uhlovodíků v zemi, tak vytvářejí jeho nedostatek. Když vlády stanoví přísné limity pro komerční využití ropy, uhlí a zemního plynu, zajišťuje široká průmyslová využitelnost těchto energií stále vyšší poptávku. Když jsou společnosti nuceny omezovat svou uhlíkovou stopu a jsou nuceny nakupovat emisní povolenky, obyčejné kameny, od licencovaných zelených prodejců, tak vládou preferovaní obchodní partneři sklízejí nečekané zisky a na své si přijde i státní pokladna. Když si uměle zdraženou energii získávanou z uhlovodíků mohou dovolit zaplatit jen někteří bohatí jednotlivci a firmy, tak jim začínající podnikatelé a malé firmy už nejsou schopny konkurovat. Ti, kdo jsou na vrcholu pyramidy, se tam snáze udrží, když budou ty též přírodní zdroje uhlovodíků, které jim posloužily ke zbohatnutí, nyní odepřeny těm, kdo by chtěli dělat to též. Boj proti fosilním palivům je vynikající taktikou pro ochranu tržního podílu. Je to výnosný ideologický důvod pro zvýšení státních příjmů a je stálým zdrojem příjmů pro ekologické neziskovky a další zvláštní zájmové skupiny, které se ochotně přiživují u vládních koryt výměnou za podporu výnosné vládní zelené hry. Jsou elektromobily stejně výkonné jako auta se spalovacími motory? Mohou větrné a sluneční elektrárny skutečně poskytnout státům dostatečně spolehlivé dodávky elektřiny, aby se vyhnuli výpadkům elektrického proudu? Lze plasty, lehký topný olej a většinu syntetických materiálů, které se vyskytují v domácnosti, zázračně vyrábět bez ropy. Může světová populace odvrátit hladomor, pokud budou zemědělci nuceni přepracovat metody zemědělské a živočišné výroby tak, aby dodržovali zelené zákony omezující používání a uvolňování oxidu uhličitého, metanu, dusíku a fosfátů, látek nezbytných pro základní zemědělství a hnojiv pro vysoké výnosy plodin nebo se tyto zelené iniciativy nakonec budou nápadně podobat výše uvedenému příkladu bezohledného prodejce, který se naučil šítit své zákazníky tím, že s obyčejnými minerály zacházel jako se vzácnými a obyčejné horniny natíral zlatou barvou, tedy nyní spíše zářivě zelenou. Není právě tohle to, Čemu se vnucováním environmentálních, sociálních a governance standardů ESG trhů dosahuje? Není snad ESG koordinovaným úsilím o pokřivení obchodních trhů s ostře politickými cíly? Které se snaží odměnit společnosti a kapitálové investice za jejich slibovanou oddanost ideologickému přesvědčení spíše než za jejich pravděpodobnost generování budoucích zisků. Když správní rady a investoři narušují volné trhy tím, že považují akcie a jiná aktiva za hodnotnější, než ve skutečnosti jsou, jen proto, že jsou natřeny zářivě zelenou barvou, tak nadhodnocení ESG mění pomílené, ale politicky korektní fantazie na zlato. Ideologie brání přirozenému směřování trhu k objektivní a transparentní obchodní dohodě. Dochází k nevyslovenému, ale nespochybnitelnému podvodu. Dokud se vlády, včetně vlád z nepřátelných států, jako jsou Rusko a Spojené státy, nespikly, aby omezili využití energie z uhlovodíků a nezezelenaly, zdála se představa, že by někdo mohl vydělávat na větru a slunci stejně absurdní jako prodávání kamenů volně dostupných všude kolem nás. Na druhou stranu, nápad prodávat balenou vodu vypadal kdysi také naprosto absurdně. Vládami prosazovaný environmentalismus vytvořil vlastní třídu zelených miliardářů. Kdykoliv a kdekoliv vlády nařídili občanů, aby kupovali určité zboží pod hrozbou právních sankcí, tak se výrobci tohoto zboží pohádkově napakovali. Ti, kdo nejsou seznámeni s tímto mrským kapitalismem a žijí v blažené nevědomosti, se jistě poučili při sledování toho, jak globální nařízení o očkování zvýšilo zisky farmaceutického průmyslu, zatímco vládou udělené doložky o očkodnění zbavili výrobce vakcín finanční odpovědnosti za případné následné zdravotní potíže. Když vlády dotují celá průmyslová odvětví, nutí občany, aby kupovali výrobky určitých firm a chrání tyto firmy před právními důsledky škod způsobených jejich produkty, tak peníze plynou do kapes jejich akcionářů. Když králové nařídí, aby byly vyřazeny všechny spalovací motory a všechna vozidla pro spotřebitele jezdila na litiové baterie, pak mají výrobci elektromobilů, stejně jako náš výše zmiňovaný králem schválený prodejce kamenů, licenci na tisk peněz. Ti, kdo včas naskočili na zelenou vlnu a investovali do technologií, které by měly nahradit tradiční stroje závislé na uhlovodících, získali obrovské bohatství. Zdá se, že hlavní hnací silou většiny zastánců zelené revoluce nebyl zájem o životní prostředí, ale spíše prach obyčejná chamtivost. Jistě, přechod na zelenou byl pro některé výnosný, ale může tento penězovod trvat věčně? Tady ovšem máme ten kouzelný proutek. Předpisy regulující uhlovodíky a systém emisních povolenek. Pokud by vládou preferovaní zelení prodejci potřebovali ještě více zbohatnout, tak politici mohou jednoduše bezohledně zvýšit cenu energií všem ostatním. Čím méně uhlovodíků budou mít podniky a občané povoleno spotřebovat, tím více peněz budou ochotni za emisní povolenky zaplatit. Vlády prostřednictvím svých zelených mandátů vytvářejí uměle se zhodnocující zelená aktiva. A cena těchto zelených aktiv se může vyšplhat až do nebes. Nebo není snad konečným cílem totální konfiskace majetku a plodů vlastní práce? Pokud se obyčejní lidé nebudou moci vzdát spotřeby uhlovodíků tak snadno, jak požadují jejich vlády, budou se prostě muset obejít bez automobilů? Moderních technologií, běžného pohodlí, klimatizace a dokonce i teplých domovů v zimě. Zdá se, že pro splnění požadavků zeleného nového světového řádu a aby se zajistilo, že preferovaní zelení prodejci a jejich přátelé ve vládách si budou moct stále nadspávat kapsy, není žádné finanční ždímání jednotlivých občanů příliš kruté. Růst zelených zisků jde ruku v ruce s bezohledným omezováním svobody občanů. Nepřipomíná vám to politickou filozofii, která prosazuje zrušení veškerého soukromého vlastnictví? Jak zní to staré rečení, které se poněkud apokryfně připisuje Vladimíru Iliči Leninovi? Kapitalisté nám sami prodají pro na kterém je my oběsíme. Zelení kapitalisté dnes vydělávají na tom, že se potraviny a pohoné hmoty stávají nedostatkovým zbožím, svou ctnost signalizující zastánci zelené politiky vítají jednostranně výhodné transakce a stále chudší občané západu se nakonec mají stále hůř. Bez ohledu na převládající politicky korektní západní moudrost a současné ekologické davové šílenství je jisté pouze to, že pokud bude uhlovodíkový základ globální ekonomiky vyměněn za bezcené zelené kameny, tak nepřežijí dlouho ani chudí občané, ani bohatí kapitalisté. Autorem tohoto komentáře je G.B. Shark. Nevím, jak kdo z vás čte kostelecké tiskoviny alias Mladou frontu dnes – ale tam se objevil článek, který poskytl bývalý prezident Václav Klaus a je otištěn pod titulkem Nezahrávejme si s eurem. Česká ekonomika má mnoho slabých stránek a mnoho problémů, ale má jednu výhodu, kterou je naše vlastní měna. Odráží sílu české ekonomiky a tak to má být neodáží sílu průměru ekonomik Řecka a Německa či Portugalska a Holandska, jak by to bylo, kdybychom přijali euro. Více než dvě desetiletí tzv. společenské evropské měny euro prokázala, že někomu euro vyhovuje, jinému ne. Řecko ničí a způsobuje jeho permanentní krizi. Z Německa naopak dělá světového exportního premianta. Nevyhovuje také například Portugalsku, ale ani Itálii. Od momentu vzniku eura před 23 lety, kdy byl český HDP na hlavu nižší než portugalský a výrazně nižší než italský, se leco změnilo. Už dávno jsme přeskočili Portugalsko a v posledním roce se dokonce dotáhli na Itálii. Je to mimořádnou pílí a schopností Čechů oproti obyvatelům těchto zemí? Je to pouhé dotahování se na místo, kde jsme před komunismem v roce 1948 byli. Je to mimořádná úspěšnost a šikovnost našich posledních vlád Sobotkovi, Babišovi a Mofialovi, které byly o tolik lepší než jiné evropské vlády. Nebo máme lepší ekonomický systém, tedy lepší trh a lepší stát díky lepším zákonům a lepším státním úředníkům. A nebo máme jinou, tedy výhodnější strukturu ekonomiky? Nic z toho nemůže být pravda. Naše vlády přece byly hrozně špatné, což je většinový pocit Čechů, který já plně sdílím. Všechny tyto věci jsou navíc špatně měřitelné a statisticky dokazovatelné. Jedna věc je ale nesporná. My euro nemáme, zatímco tyto země ho mají. To podvědomně u nás cítí většina rozumných lidí, to cítí i pár našich rozumných politiků, to necítí politici populistického typu, kteří nenesou zodpovědnost a mají proto pocit, že si mohou dovolit všechno. Prototypem toho jsou politici top 09. Právě to předvedla paní Pekarová Adamová na sobotní konferenci své malé, proto ve větší koalici skryté politické strany. Ač není ekonomka ani odbornice na měnu, sebevědomě vyhlásila, že má Česká republika přijmout euro v roce 2030. Nikdo sice neví, jak bude v roce 2030 euro a evropská ekonomika vypadat, ale tato v průzkumech ztrácející strana potřebuje nějaký silný výrok. Proč by ho tedy neudělala? Stejně nepodložený a nepřipravený výrok udělal na stejné konferenci ministr zdravotnictví o tzv. nadstandardech ve zdravotnictví. Chtěla se paní Pekarová-Adamová zalíbit prezidentu Zemanovi, který byl přece vždy ctitelem eura. Chtěla se v cizině prezentovat jako proeurová politička jako to udělala nedávno při návštěvě Bundestagu, kde navíc školila předsedkyni německého parlamentu, jak by němečtí poslanci měli volit německého předsedu Česko-Německé komise, aby nebyl znovu zvolen poslanec Bystroň. Chtěl se zalíbit v Bruselu, když řekla, že by bylo lepší být součástí společenství zemí, které platí eurem, než vedle nich ve společnosti forintu a zlotého. Není to od ní další její šťouhnutí do Orbána a Kačinského? Dosud jsme v této klíčové věci byli pragmatičtí. Euronaivisté nevítězili. Neměli bychom si to právě teď skazit. Jenom velice krátce. Na parlamentních listech se objevil článek s titulkem Hrozí Vánoce bez cukroví kilo i za 12 korun a lidmi clou vstek. Cukroví přece na Vánoce vždycky bylo. Chtějí, abychom se cítili jako žebráci. Co děláte tady? Jděte se zeptat na vládu. I toto zaznívalo od lidí, které jsme oslovili před jedním z českobudějovických supermarketů. Mnozí nevěřícně sledují stále stoupající ceny potravin, které prodraží samozřejmě i vánoční cukroví smizují se s tím, že ho bude méně nebo bude třeba jen Vánočka. Doma pečená půlkilová Vánočka vyjde letos zhruba na dvě stovky, 50 vanilkových rohlíčků asi na 150 korun bez energií. Propočítala pro parlamentní listy Vlasta Šindelířová z Jindřichohradecka a promluvil i známý cukrář. Nemá smysl, abych v citaci toho článku pokračoval – ale za zmínku a za znamenání stojí. V článku zazní věta. Cukroví na Vánoce přece vždycky bylo, ale tohle už přesahuje všechny meze, to jsou strašné ceny. Chtějí, abychom se cítili jako žebráci? Rozčílila se žena, kterou jsme oslovili před obchodem. Na to je milá paní jednoduchá odpověď. Ano, chtějí. A vzhledem k tomu, že jsme se přiblížili ke konci dnešního monitoru, tak tu máme dnešní poslední příspěvek. Autorem dnešního posledního komentáře je Jindřich Kulhavý. Jak jsme na tom s demokracií? 33 let uplynulých od tzv. Sametové revoluce, kterou za neřízený proces s hlavním představitelem Václavem Havlem považuje málo kdo, a i ten musí být na to dostatečně naivní, nás velkým obloukem vrací zpět do období rozvinutého socialismu řízeného aktivními aparátčíky a dozorovaného lidmi, kteří si po tolika letech dovolují klidně kandidovat na prezidenta republiky. Masaryk by se v hrobu otáčel, kdyby to věděl. STB měla své lidi všude a její nástupný orgán je tam má také, jen pod jinou značkou uvedeme příklad. Představte si, že máte zájem o státní zakázku. Ona by se měla nyní spíše nazývat vládní, protože stát jako takový už zdaleka neochraňuje všechny své občany a rozděluje je na správné, tedy názorově podřízené vládní ideologii, a na proruské, což jsou všichni, kteří mají k způsobu současné vlády jakékoliv připomínky. Je úplně jedno, čeho se týkají. Můžete nesouhlasit s energetickou, nedej bože, s proukrajinskou, devastační či prounijní žítolezeckou politikou, i hned jste označeni za Putinovi sluhy a šváby. Nic na tom nemění ani to, že vám jde o mír, klid zbraní a soustředění se na vyložení českou problematiku, která by měla být pro českou vládu prioritní. Poté stačí, že své názory zveřejňujete na webu, blogu či sociálních sítích a firma, ve které pracujete, je rázem také negativně vnímána a ohrožena právě při získávání zakázek. Řekněme to zjednodušeně. Kdo nedrží hubu a krok, je odsunut na kraj společnosti a vnímán jako destruktor a vládní nepřítel. Což je při hospodářských výsledcích této vlády, jejíž premiér je zároveň označován v zahraničí za nejhoršího dočasného předsedu EU v její historii, skutečně ubohé. I proto lze očekávat, že se vlastníci a manažeři velkých společností budou snažit souhlasně tleskat vládě, protože jinak by ohrožovali sami sebe a své podnikání. Až tam jsme to dopracovali. V individuální rovině se jednotlivci stávají nepohodlnými již od vlády André Babiše v době Covidové. Takzvaní dezinformátoři, mající tehdy v důsledku 100% pravdu, jsou spojeni do dezinformační zóny či scény, si prvky svého odporu dovolují přenést i do současné doby plné Ukrajiny. Není to o tom, že by někdo Ukrajince nenáviděl a miloval Rusy. Pro většinu Čechů šlo po mnoho let o jeden národ, o jehož štěpení tu mělo povědomí minimum občanů. Majdan někomu mohl otevřít oči, dalších osm let bojů na východě země také, ale zajímalo to tu málo koho. To se změnilo až loni v březnu, kdy státní proamerická a prounijní propaganda navázala na covidovou tematiku čímž uvedla do pohotovosti většinu dezinformátorů, v uvozovkách dezinformátorů, neochotný skočit na každou návnadu. Tito lidé začali schánět informace i z jiných zdrojů, ostatně většina z nich to tak dělá dlouhodobě. Rozhodně mezi ně patří i americká média kritizující tamní demokraty a prezidenta Bidena, dále pravicově zaměřené alternativní evropské internetové stránky, Ovšem občas bylo a je možné citovat i relativně liberální zprávy, které se pravděpodobně omylem dostaly přes mainstreamovou vnitrofiremní cenzuru. Tito spoluobčané jsou prezekvováni, vnímáni negativně a dehonestováni. Vítra Kušan byl na svou roli a pozici na ministerstvu vnitra asi velmi dobře připravován, a jeho přístup k demokracii je v souladu se snahami Jourové v Evropské komisi. Omezování svobody slova a zúžení názorové platformy na sdílený souhlas s vystupováním vlády se stal normou pro dnešní chápání demokracie ze strany vlády a pěti koalice souznění veřejnoprávních ČT a Českého rozhlasu se soukromně vlastněnými TV stanicemi jako Nova, Prima, CNN, Barandov je varující již proto, ovšem doba covidová ho posunula o mnoho stupňů výše a ukazuje se, že protidemokratické názorové hlásné trouby mají stejné pozadí, tedy hromady peněz určujících směr vysílání těch správných informací. O tom, co může u nich vyvolat paniku, jasně hovoří změna majitele Twitteru a přístup Maska k jeho otevření všem názorům, což vyvolalo poplach v Evropské komisi a ve vedení řady firm stojících opět na straně amerických demokratů a unijních liberálů. To svědčí o tom, kdo je tvůrcem všech těch nepříjemných změn, které jsou součástí degradace našich životů a dosavadní životní úrovně. V neposlední řadě jsme aktuálně svědky machinací a manipulací kolem kandidátů na prezidenta. Zatímco někteří jsou vysazováni hned do druhého kola, jmenujme Petra Pavla a Danuši Nerudovou, jejíž kádrový posudek je vyčištěn a zápory tajeny, což u generála a exkomunisty Pavla, mající svazek u STB, jde velmi těžko. Ostatní pro unijní zástupce lze považovat pouze za jakési předskokany, jejíž voliči z prvního kola automaticky přejdou na stranu některého z výše dvou uvedených. Naopak Andrej Babiš bude nadále pod těžkou palbou médií a pětikolice, na což je už však zvyklý a dokáže mnohé ustát i přes svůj spíše prounijní postoj a v mnohem dalším částečně neutrální, má i přes svou minulost spojenou s STB a podnikatelským terorismem šanci být největším konkurentem pětikolkových favoritů. Z opačného břehu odešla bohužel předčasně vytázková a bude třeba se spojit a domluvit na jednom jediném kandidátovi. Postupně budou všichni pomlouváni, Část odpadne kvůli vysokým nákladům na kampaň, vydrží jen ti s naší velkou podporou. Reálně moc šancí nemají. Teoreticky by mohly pomoci výsledky včerejších parlamentních voleb v USA, také vývoj na Ukrajině, ale nečekejme zázraky, a zároveň nestahujme trénky před brodem. Jisté však je, že Rakušan s povolením likvidovat kohokoliv stále sedí na ministerstvu a pokračuje v pohřbívání demokracie. No a jsme na konci dnešního monitoru. Ale protože nám zbývá ještě něco málo vteřin, tak vám na závěr pustím písničku, respektive jako vždy takové torzo písničky, ve které si budete moci dosadit jméno podle vlastního uvážení. Teď už mi zbývá jenom říci, od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do pondělka loučí Ovšem dalý Bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.